Václave, nejvyšší návštěva od roku 1985, ta průměrná. Mám pocit, že ty jsi do Sparty přišel v roce 1985. Říkáš to dobře, no. Čili to vypadá tak, že Václav Němeček přišel do Sparty a návštěva klesla. Nikdo nechodil. To je dobrý, no. Jak napadlo, jako, jo, to nebylo tebou. 85, jo. No, to musím říct, že asi úplně u mě nebylo ta návštěvnost, ale je to zajímavý. A takhle. Je to skvělý, když to vysleduju, že se Spartě, že se nám prostě moc nedařilo v posledních letech a lidi chodí čím dál víc, což je skvělý. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.